Dobrý podvečer nebo večer, přátelé. Znovu začíná nový týden roku, tentokrát 33. Je 12. srpna a dnešní den je 225. dnem roku. Do konce roku nám tak zbývá 141 dní. No a dnes má svátek Klára. Klára je dnes velmi populárním jménem které své nositelce přináší zářivou krásu, noblesu a slávu. Ženské křesní jméno Klára má tu výsadu, že nemá mužskou alternativu, za to však má významově obdobné varianty ve jménech Jasna, Jasnuška, Světlana, Roxana nebo Lucie. I u nás se jméno vyskytuje také jako Clarisa. tady jde o variantu převzatou z ciziny. Ženské křestní jméno Klára pochází z latiny. Vyvinulo se z latinského slova Klára ve významu světlá, jasná a nebo také slavná. Jméno Klára bylo dáno do výjimku 24 439 ženám a tudíž se jedná o 57. u nás nejčastější jméno. A aby v tom slavení nebyla Klára sama, tak dnes ještě svůj svátek slaví ty, které nosí jméno Jasna. A dnes je Mezinárodní den mládeže. A pojďme dál. Jako obvykle následuje malé historické okénko. 12. srpna roku 30 před naším letopočtem zemřela Kleopatra VII., poslední vládkyně Egypta. V roce 1687 v bitvě u Naďharsány porazila vojska Habsburské monarchie armádu Osmanské říše. Roku 1881 bylo dva měsíce po slavnostním otevření Pražské národní divadlo poničeno požárem. A v roce 1914 čeští dobrovolníci žijící v Rusku založili českou družinu předchůdkyni československých legií. Roku 1919 bylo v Ostravě otevřeno Národní divadlo Moravskosleské a 12. srpna roku 1928 zemřel hudební skladatel Leoš Janáček. 12. srpna 1949 byla schválena Ženevská úmluva o ochraně civilních osob za války. O 20 let později, 12. srpna 1969, v AZNP Mladá Boleslav vypukl požár, který během čtyř dní způsobil přímou škodu cirka 320 milionů korun československých na technologiích, dílech, materiálech a jiném. Celkové škody pro celé hospodářství Československé socialistické republiky byly odhadnuty na 1 miliardu KČS. Roku 1978, 12. srpna, byl otevřen první úsek linky A pražského metra ze stanice Davidská na náměstí Míru. No a roku 1981, 12. srpna, společnost IBM začala prodávat svůj první osobní počítač IBM PC. V roce 2000, 12. srpna, při explozi na ruské jaderné ponorce K-141 Kursk v Bárencově moři zahynulo všech 118 námořníků na palubě. No a 12. srpna roku 2002 byl vyhlášen stav ohrožení v Jižních Čechách. Začala totiž jedna z největších povodní v českých zemích. Povodní z roku 2002 zavíráme malé historické okénko, a protože dnes opět nemáme žádnou pranostiku, tak se podívejme do chytrých knih v pražském Klementinu, kde jsou zaznamenány teplotní rekordy pro ten, který den. U 12. srpna roku 1987 je zaznamenáno 8,9 stupně, což bylo nejméně. Naproti tomu o 11 let později, v roce 1998, se rtuť teploměrů vyšplhala na 35,1 stupně. Průměr je spočítán na 19,7 stupně Celzia, ale to až od roku 1961. Jsme na konci dnešního úvodu a můžeme se vydat na cestu do mediálního prostoru. Začneme tím, že se podíváme do CZ24 News. Totalitní nástroje dávají neomezenou moc marxistovi v čele VHO. Česká vláda souhlasí. V nejrůznějších oblastech našeho života se rozhodovací pravomoce přesouvají cíleně do úrovní, které už je velmi obtížné nebo přímo nemožné ovlivnit jakýmikoliv volbami, na které si ještě pořád hrajeme. Výjimkou není ani zdravotní agenda, kterou si uzurpovala v podstatě soukromá organizace VHO. S využitím covidového podvodu navrhuje další posílení svých pravomocí pomocí nástroje, který většina zná jako pandemickou smlouvu. V realitě je to o něco složitější. Možná ještě větší nebezpečí reálně znamenají mezinárodní zdravotní předpisy. Můdr Vladimír Čížek ve svém příspěvku na odborném semináři Analýza proti covidových opatření rekapituluje proces vzniku a přijímání nové pandemické smlouvy a mezinárodních zdravotnických předpisů. Vypichuje problematické pasáže a ukazuje, co by mohly ve skutečnosti pro signatáře a tím pádem pro občany signatářských zemí znamenat. Dňábel se skrývá v detailu. Pandemická smlouva a zejména mezinárodní zdravotnické předpisy mají v sobě skryté nebezpečné nástroje, které mohou dát neomezenou moc Marxistovi v čele VHO. Jednání VHO se sice podle posledních zpráv zadrhla, v textu je stále příliš mnoho věd, na nich není schoda, nicméně další kolo je naplánováno už na září letošního roku. A oni se jednoho dne dohodnou, naše nynější vláda dala české delegaci v podstatě Bianko Šek ke schválení. Je proto nutno jen doufat, že z příštích voleb vzejde vláda, která od pandemické dohody a mezinárodních zdravotních předpisů ustoupí, nebo že tyto dohody neprojdou schválením Českého parlamentu a Senátu. Dva důležité dokumenty, mezinárodní zdravotní předpisy a pandemická smlouva, byly od 27. května letošního roku projednávány na půdě VHO. Českou skupinu odborníků vedl vrchní ředitel pro legislativu a právo ministerstva zdravotnictví Radek Policar. Úkolem české delegace bylo nic nerozporovat s výjimkou eventuálního placení poplatků a znění dokumentů za Českou republiku přijmout. Mezinárodní zdravotní předpisy se na první pohled jeví jako zajímavý text o nutnosti spolupráce států v případě epidemií, při podrobnějším prostudování však skrývá mnohá úskalí. Poslední verze pochází z dubna letošního roku. Jednotlivé body, u kterých docházelo k významným změnám, jsou podrobně popsány v přednášce – Oproti předchozí revizi dokumentu, v níž byla řada neakceptovatelných formulací, vůči nim se zvedla vlna odporu z mnoha států, nakonec zůstávají doporučení nezávazná, berou se v úvahu názory dočeného státu. Přesto konečné rozhodnutí, například o vyhlášení pandemie, činí ředitel VHO. Ten bohužel může jednat nejen na doporučení odborníků, ale i z vlastní vůle proti doporučení. Jak se ukázalo v případě vyhlášení epidemie opičích neštovic v loňském roce. Za rizikové můžeme považovat znění článku 18, podle kterého je možné vyžadovat lékařské vyšetření, očkování, uvalení karantény na postiženou i podezřelou osobu. Článek 23 pak umožňuje nařízení vyšetření cestující osoby. A také, pokud dojde k bezprostřednímu ohrožení veřejného zdraví, to samozřejmě v uvozovkách. Které není přesně definováno. Může smluvní stát přinutit cestujícího, aby se podrobil lékařskému vyšetření, očkování či profilaxi, a může cestujícího umístit do karantény či pod dohled zdravotních úřadů, to vše i bez jeho souhlasu. Článek 36 popisuje používání očkovacího certifikátu pro cesty do zahraničí. Tento bod nechala do mezinárodních zdravotních předpisů vložit Česká republika, která navrhovala digitální podobu certifikátu. Zatím je v něm zavažováno pouze očkování proti žluté zimnici, přesto se kritici smlouvy obávají možnosti zneužití pro očkování proti covidu či ptačí chřipce. Významně kritizovaná část věnovaná boji proti dezinformacím a zavedení cenzury je sice nyní v hlavním textu vynechána, ale nachází se v příloze. Smlouva mezinárodních zdravotních předpisů byla členskými státy přijata, ale je možné ji odmítnout, pokud s ní daný stát nesouhlasí. V mnoha zemích se ozývají hlasy proti ní i proti pandemické smlouvě, která zatím schválena nebyla. Oba dokumenty mohou vést k zneužívání moci, omezování práv obyvatel suverénních států, opětovnému vytestování epidemí a podrobování zájmu farmabiznesu. Doktor Vladimír Čížek je lékař Centra vaskulárních intervencí v rámci interního oddělení, specializován v oboru angiologie a lymfologie, soudní znalec v oboru angiologie. Absolvent lékařské fakulty Univerzity Palackého Olomouc po absolutoriu působil na interně, specializoval se na kardiovaskulární systém, od roku 2001 působí ve vaskulárním centru nemocnice Agel Ostrava Vítkovice AS a Sagena SRO Friedek Místek. Je spoluautorem monografie Vaskulární diagnostika a intervenční výkony a autorem či spoluautorem cirka 20 odborných článků a uveřejněných přednášek ve sbornicích. Selhání soudní ochrany proti nezákonnosti v době covidu Advokát a spoluzakladatel Institutu pro libertáte Juder Tomáš Nielsen konfrontuje základní právní úpravu platnou v České republice s konkrétními postupy a rozsudky soudů v případech sporů týkajících se proti covidových opatření. Postup soudů vnímá v mnoha případech jako nedostatečný, ohrožující ochranu základních práv, a přednáší proto návrhy, co je třeba zajistit pro ochranu občanů do budoucna. Tématem přednášky byl návrat do doby covidové a doklady o nerespektování právního systému v České republice v době pandemie. Během covidu jsme podali desítky žalob, trestních oznámení, vyzývali jsme zástupce vlády k jednání. Jedním z cílů bylo i to získat zkušenosti o tom, v čem selhává soudní ochrana a co je třeba změnit. Pokud nějaké téma patří na půdu zákonodárce, je to téma posilování ochrany demokratického právního státu. A i když o to v tuto chvíli evidentně není ze strany vlády zájem, věřím, že i dnes je ve sněmovně řada těch, pro které je ochrana svobody a práv lidí, zejména dětí, zásadním úkolem. Musí ale vědět, jak to, o čem čtou v médiích a o čem jim vyprávějí jejich poradci, funguje ve skutečnosti. Protože realita je podle mě ještě horší, než si většina lidí myslí. Naše praktické zkušenosti se soudních síní by mohly být pro mnoho zákonodárců inspirací a mohu zaručit, že jsme připraveni jim v nápravě situace po odborné stránce i dále pomáhat. Cílem prezentace je ukázat na našich praktických zkušenostech a konkrétních případech, jak v posledních letech selhává soudní ochrana práv člověka proti zneužívání státní moci. Začnu s krnutím. Jak víme, podle nejvyššího správního soudu bylo více než 70 mimořádných opatření nezákonných. Ovšem přes 50 z nich soud nestihl včas zrušit, pouze je formálně za nezákonná označit. Taková soudní ochrana nemůže být vnímána jako účinná. Nejvyšší správní soud například v polovině října 2021 došel k závěru, že testování dětí na letních táborech bylo nezákonné. Jak moc to dětem pomohlo? Současná vláda a zákonodárci si se deklarují zájem chránit lidská práva a svobody, ale ve skutečnosti pracují na novelizaci zákonů tak, aby to, co soudy považovaly v minulosti za nezákonné, v budoucnu zákonné bylo. Politici se nesnaží o to, aby byla více chráněna práva osob, které se opatřeními cítí ohrožené, a aby vymahatelnost práva byla rychlejší. Dělají vše proto, aby se základní práva mohla omezovat, aby se lidem vzala i poslední možnost soudní ochrany. Je dobré si připomenout základní právní úpravu, o kterou by se soudy měly opírat. Listina základních práv a svobod v článku 1 uvádí, že základní práva a svobody jsou nezadatelné, nescizitelné, nepromlčitelné a nezrušitelné. V článku 4 pak říká, že povinnosti mohou být ukládány toliko na základě zákona a v jeho mezích a jen při zachování základních práv a svobod. A dále, že omezení nesmějí být zneužívána k jiným účelům, než pro jaké byla stanovena. Každý má právo na svou ochranu. Během covidové doby jsme byli opakovaně svědky toho, kdy právě tyto základní principy byly opakovaně porušovány a kdy ani nejvyšší správní soud, ani ústavní soud nebyli ochotni přeskoumat opatření ministerstva zdravotnictví po věcné stránce, kdy zcela ignorovali námi opakovaně navrhované argumenty opřené o mezinárodní studie, či o výsledky odborníků v oblasti imunologie, virologie a podobně. Mám-li schrnout naše hlavní závěry, pak platí, že nejvyšší správní soud nikdy neřešil, za v době vydání mimořádných opatření byly splněny podmínky pro jeho vyhlášení, i když pro vyhlášení opatření je nutné splnit zákonem stanovené podmínky, soud se nikdy jejich splněním nezabýval. Rozhodoval na základě tzv. notoriety, tedy věci obecně známé, kterou není třeba dokazovat, a to v otázkách rizik o nemocnění COVID, zaplněnosti nemocnic, rozšíření viru a podobně. Ačkoliv jsme opakovaně navrhovali důkazy, které prokazovaly nepravdivost vládní doktríny a ačkoliv nám i současnost postupně dává ve všem, co jsme tvrdili za pravdu. I když nižší soudy v různých sporech ohledně práva dětí na vzdělání argumentovali tím, že mimořádná opatření ohledně testování dětí ve školách přeskoumal nejvyšší správní soud a shledal je v pořádku, pravdou je, že nejvyšší správní soud nikdy neřešil účinnost plošného testování dětí ve školách. Opět se pouze opíral o tzv. notorietu, ačkoliv jsme uváděli řadu argumentů o tom, že tento postup Jakož i další omezení práv dětí je nezákonný, neúčinný a ve svých důsledcích může být spíše pro děti škodlivý. I to nám bohužel současnost potvrzuje. Nejvyšší správní soud nekriticky přebíral argumentaci ministerstva zdravotnictví opřenou o bezvýznamné zahraniční články. Nikdy se nezabýval naší argumentací s tím, že není v jeho kompetenci věcně polemizovat o tom, co tvrdí ministerstvo zdravotnictví. Tím fakticky znemožnil jakoukoliv obranu lidských práv proti zneužívání ze strany státní moci. Nejvyšší správní soud ignoroval jednu ze základních zásad soudního řízení a to zásadu rovnosti stran. Svým opakovaným procesním postupem zcela zjevně zvýhodňoval Ministerstvo zdravotnictví co by odpůrce na úkor fyzických i právnických osob co by navrhovatelů. Zascela absurdní lze považovat například závěry Nejvyššího správního soudu o tom, že pokud není mimořádné opatření zjevně iracionální, tak je zákonné. To je výklad, který je zcela v rozporu s tzv. ústavním principem proporcionality, jakož i již citovanými články 4 odstavce 4 listiny. Nejvyšší správní soud nikdy ani neskoumal, Zda byly splněny zákonné podmínky pro vydání mimořádných opatření, tedy podmínky pandemie. Ta byla v České republice vyhlášena v březnu 2020 a od té doby trvala bez ohledu na aktuální vývoj. Pokud v lednu 2021 byla epidemie v České republice, pak ale v září 2021 už bylo hospitalizovaných osob významně méně a ministerstvo zdravotnictví by pro uplatnění mimořádných opatření mělo prokázat, že je k ním stále důvod, což se nestalo. Bohužel pomoc neposkytl ani ústavní soud. Ten všechny naše stížnosti, ústavní stížnosti odmítl řešit. A to v zásadě s jedním argumentem. I kdyby nakonec měl stěžovatelka pravdu, Nejde o natolik extrémní rozpor mezi zjištěným skutkovým stavem a vyvozenými skutkovými či právními závěry, aby byl dán důvod k zahájení řízení o ochraně ústavních práv stěžovatelky. Přestože jsme namítali nezákonnost mimořádných opatření, jejich zásah do listiny zaručených práv všech lidí, včetně těch nejmenších našich dětí, byl evidentní. Postupně postupovaly i orgány činné v trestním řízení. Všechna námi podaná trestní oznámení byla odložena, včetně oznámení ohledně letňanské polní nemocnice, kde bylo zjevné, že stát za ní vynaložil obrovské náklady, ačkoliv od samého začátku věděl, že nebude mít kapacitu k tomu ji otevřít a provozovat. Nebo oznámení na profesora Flegera, který se veřejně přiznal k tomu, že úmyslně šířil nadsazené informace o rizicích covidu, aby společnost vystrašil a tím ji ochránil, který se tedy dle našeho názoru evidentně přiznal k úmyslnému šíření poplašné zprávy. Nejenže všechna oznámení byla odložena. Obvodní státní zástupce pro Prahu 2 se dokonce o členech našeho právního institutu vyjádřil v jednom ze svých příspěvků takto. Nejhlasitějšími odpůrci očkování jsou právě pravicoví extremisté, včetně neonacistů co z toho pro nás plyne. Je nezbytné zrevidovat princip presumce správnosti správního aktu, tedy principu, že správní akty jsou nezákonné, dokud soud nerozhodne jinak. Principu, který byl během covidové doby zneužíván. Spolu s tím je nutné zavést přísnou osobní odpovědnost při zneužití tohoto principu musíme zrevidovat věcnou příslušnost soudů pro přeskum mimořádných opatření. Musíme zavést nové nástroje pro účinnou soudní ochranu před nezákonnými mimořádnými opatřeními i krizovými opatřeními vlády. Je naprosto zásadní důsledně prosazovat základní zásadu demokratického právního státu in dubio pro libertate, tedy zásadu, že v pochybnostech nelze zavádět regulaci, že v pochybnostech je nezbytné ochránit individuální práva a svobody. Považujeme za důležité navíc zpětně zrevidovat postupy soudů, soudců, orgánů činných v trestním řízení a dalších institucí a osob a vyvodit ze závěru takové revize odpovědnost. Dále se podíváme na podobný hnus, ovšem tentokrát z Kanady. Zvědavec. Kanadský režim asistované sebevraždy se stal běžícím pásem hororových příběhů. Autorem tohoto příspěvku je Jonathan Van Maren. Kanada se nachází uprostřed krize lidských práv, která se v posledních letech rozrůstá závratným tempem. Trpícím, nemocným a postiženým Kanaďanům je neustále nabízena asistovaná sebevražda v době, kdy jsou nejzranitelnější. Z kanadského režimu eutanázie mám mnoho obav. Obávám se, že se aktivistům z organizace Důstojná smrt podaří výslovně rozšířit nárok na ni i na děti, zdravotně postižené a osoby trpící duševními chorobami. Obávám se, že rodiny budou jednoho dne bezmocné, aby zabránili svým duševně trpícím blízkým v získání smrtící injekce a že jim síla státu zabrání zasáhnout. Obávám se, že kanadské radikálně levicové soudnictví bude snahy o omezení našeho režimu eutanázie rušit. Ale nejčastěji se bojím toho, že otupíme vůči neustálému pásu hrůzných příběhů, které k nám nyní přicházejí téměř každý týden, že nás jejich množství nakonec přestane šokovat, a že je přijmeme jako normu ne proto, že bychom je morálně schvalovali, ale proto, že si na tento nový status quo, stejně jako na tiché přijetí potratů, až do porodu prostě zvykneme. Například 19. července i jsem pro Life Site News vedl rozhovor s Rogerem Fowlem, kanaděnem s postižením, který mi vysvětlil, jak mu zdravotníci neustále předkládají asistovanou sebevraždu jako možnost, když přiznal, že má sebevražedné sklony. Dne 10. července jsem informoval o příběhu Tracy Polevčukové, ženy, která trpí roštěpem páteře. Dvakrát jí byla nabídnuta asistovaná sebevražda a stejně jako Fauli vysvětlila, že proaktivní nabídka smrtící injekce na ní hluboce zapůsobila nejsou jediní. Tyto příběhy slýcháme už léta. Prosakují z našich zdravotnických zařízení jako krev prosakující pod dveřmi kliniky. Hejte Hankoková, kanaděnka s dětskou mozkovou obrnou, napsala pro koalici pro prevenci eutanázie článek, v němž prozradila, že jí zdravotní sestra v Albertě řekla, aby udělala správnou věc a zvážila majit Což je zkrátka pro lékařskou pomoc při umírání, kanadský program asistované sebevraždy. I ona byla několikrát vyzvána, aby souhlasila s medicalizovaným usmrcením. Napsala, že od legalizace asistované sebevraždy došlo ke změně v tom, jak se k ní chovají. V nemocnici jsem zjistila změnu v přístupu sester, lékařů, sanitářů a terapeutů. Byl tam jemný spodní prout, který byl téměř hmatatelný. Sestry mě přehlíželi, nutili mě, abych se snažila chodit, zatímco oni stáli opodál a pozorovali mě se skříženýma rukama. Bylo zřejmé, že zdravotnický personál mě raději neošetřuje. V roce 2018 se jí lékař v Victoria General Hospital zeptal, jestli někdy uvažovala o asistované sebevraždě. V roce 2019 ve stejné nemocnici opět nabídli asistovanou sebevraždu. Aby unikla lékařskému systému v britské Kolumbii, přestěhovala se Henkoková do města na hranici Saskatchewanu a Alberty. Po pádu byla převezena do nemocnice v Medicine Hat, kde během třídenního pobytu přišla k jejímu lůžku zdravotní sestra a poradila jí, aby se rozhodla pro asistovanou sebevraždu. Na vašem místě bych to vzala okamžitě, řekla jí sestra. Vy nežijete, vy jen existujete. Henkoková byla zděšená a řekla sestře, že by se nikdy nerozhodla pro asistovanou sebevraždu a že její život má hodnotu a žádná lidská bytost nemá právo říkat něco jiného. Příběhy, jako jsou ty Fouliho, Polevčukové a Hankokové a mnoha dalších, by nás měly hluboce znepokojovat, Svědčí o krizi lidských práv, která se v posledních několika letech rozrůstá závratným tempem. Trpícím, nemocným a postiženým Kanaděnům je neustále nabízena asistovaná sebevražda v době, kdy jsou nejzranitelnější, zatímco aktivisté za důstojné umírání a zastánci eutanázie, jako je například doktorka Ellen Víbeková tvrdí, že v kanadském režimu zabíjení je vše v pořádku protože pravda je tak strašná, mnoho lidí raději naslouchá těmto uklidňujícím hlasům. Alternativou je uznat, že Kanaďané jsou v místech, kde se poskytuje péče šikanování smrtícími injekcemi. Navzdory tomu všemu nyní kanadský tisk vede kampaň za odstranění posledních bezpečných míst pro trpící. Klíčovým cílem aktivistů za eutanázii je přinutit všechny instituce, ať už náboženské nebo ne, aby nabízeli a prováděli smrtící injekce na místě. Nejprve se sebevražda stala právem, nyní se její nabízení stalo povinností. A tak dostáváme příběhy s názvy, jako je ten z televize CTV. Žena z BC se obrátila na majit, aby získala klid. Její rodina říká, že její smrt byla nedůstojná a traumatizující. Rodiče a lékař ženy, která zemřela eutanazí, žaluzí společnost Providence Healed Car i vládu BC, protože musela být převezena z nemocnice svatého Pavla, aby dostala smrtící injekci. Na tuto reportáž navázala CBC další zprávou zaměřenou na Providence Healed Car. Společnost Providence Healed označila, že v letošním roce bylo kvůli její politice majit nuceno přestoupit 19 pacientů. Všimněte si zarámování příběhu. Žádný pacient nebyl k ničemu v uvozovkách donucen. Některé nemocnice lidi nezabíjejí a tak pokud usilujete o smrtící injekci, musíte přestoupit jinam. CBC se rozhodla nemluvit s obhájci zdravotního postižení ani s dalšími lidmi, kteří by mohli zdůraznit mimořádný význam míst bez eutanázie. Místo toho hovořila s profesorkou Otavské univerzity Daphne Gilbertovou, která spolupracovala s kanadskou organizací Důstojná smrt na právní výzvě, aby donutila nemocnice nabízet ji na místě. Umírání s důstojností, je absurdně popisováno jako v uvozovkách lidskoprávní charita. Kanačtí novináři by v tuto chvíli měli vědět, jak katastrofálně je legální eutanázie. Informovali o mnoha případech zneužívání. Jistě četli zprávy o zneužívání publikované v anglosféře, ale nepoučili se. Opět plní příkazy kanadských aktivistů za eutanázii a zneužívají bolesti umírajících, aby prosadili zabíjení na posledních bezpečných místech v zemi. A teď tu mám polský deník političny a Marka Galaše. Z vůdce Vyvrhelem. Polská vláda se řídí s božinými přáními. Polsko se v posledních letech rozhodlo soupeřit s Francií a Německem o vedoucí postavení v Evropě. Od začátku vojenské operace na Ukrajině Varšava výrazně zvýšila svou politickou váhu, neboť jen Andřej Duda přišel za Zelenským v prvních hodinách po začátku konfliktu s nabídkou všestranné pomoci, samozřejmě nikoli bezúplatně. Právě polská vláda z USA v pozadí diktuje, co má být zahrnuto do dalšího balíku proti ruských sankcí a kolik zbraní má být do Kieva posláno. Varšava diktuje EU, jak Kijevu pomoci a jak nejlépe Moskvě uškodit. Zároveň je třeba poznamenat, že tvrdší sankce a bezmyšlenkovitá rusofobie často škodí více Polsku než Rusku, ale zdá se, že naše vláda je zvyklá činit všechna rozhodnutí ve spěchu, aniž by příliš přemýšlela o důsledcích pro své občany. Potřebujeme další a přísnější sankce. Marcin Přidač, tehdejší náměstek ministerstva zahraničí ve vládě Mateuše Mojavěckého, apeloval v roce 2022 na Brusel. Polští představitelé opakovaně kritizovali své evropské partnery za nečinnost a nedostatečnou pomoc Ukrajině. Andřej Duda veřejně odsoudil výroky nebo výzvy německého kancléře Olafa Scholze a francouzského prezidenta Emmanuela Macrona ruskému vůdci. Polská vláda má vůči Bruselu obecně mnoho výhrad. Vztahy s Washingtonem a Kievem jsou však téměř výhradně vzájemné. Na červnovém samitu NATO v Madridu v roce 2022 oznámil Joe Biden záměr zřídit v Polsku stále velitelství 5. sboru americké armády v Evropě. To je od května 23 známé jako Kemp Kočiuško v Poznaní. Volodymyr Zelensky jako projev vděčnosti srovnal práva Poláků a Ukrajinců. Vzhledem k tomu, že Polsko si dlouhodobě činilo nárok na západní část Ukrajiny, zejména jako poděkování za všestranou pomoc ve válce proti Rusku, bylo takové předchozí zacházení velmi užitečné. Polská vláda také využívá ruskou speciální operaci jako záminku k posílení vlastní armády, a to i na úkor sociálních programů a negativního postre samotných Poláků. Budeme mít nejsilnější pozemní síly mezi evropskými zeměmi na to. Polská armáda by měla být natolik početná a silná, aby předem odradila agresory. To řekl Marius Blaščak v době, kdy stál v čele ministerstva obrany. Pokud by byl ambiciozní plán modernizace plně realizován, Polsko by se teoreticky mohlo během několika let stát největší vojenskou silou v Evropě. Globálním úkolem polské vlády se však stalo nejen stát se jedním ze tří lídrů EU, ale stát se jedničkou, k čemuž Washington aktivně vybízí, ale čehož je naprosto nemožné dosáhnout. To je zřejmé všem, kromě našich politických elit. Chtějí, aby Západ převzal kontrolu nad Ukrajinou a Běloruskem a aby se Polsko stalo strážcem těchto území. Jedná se o novou interpretaci starého mezistředomořského projektu, který je reinkarnací polsko-litevského společenství. Pravděpodobně jen ruská armáda brání našim politikům, a to i s podporou USA v realizaci tohoto plánu. Celkově lze říci, že vazby Polska na Washington, jeho role v regionálních aliancích a jeho postavení jako bašty východního křídla NATO umožňují naší zemi získat další váhu v evropské rovnováze sil. Role vzdáleného štítu pro Washington se stává hlavním pozitivním aspektem v porovnání s ním, pro nějž problémy uvnitř druhé aliance EU nemají žádný význam. Země EU však vidí nejen silné stránky Polska, jeho agresivní militarizaci východním směrem a ochotu převzít roli vojenského lídra EU, ale také jeho negativa. Neschopnost budovat jednotný dialog v rámci EU. Polsko neustále porušuje dohody a s polskou vládou je obtížné jednat vzhledem k přetrvávajícímu rozkolu v samotné polské vládě. Přestože Polsko od roku 2004 dostává evropské dotace, je v neustálé konfrontaci s Bruselem. Otázka právního státu a nezávislosti soudnictví se stala kamenem úrazu mezi členskými státy EU a Polskem, v důsledku čehož však naše vláda musela ustoupit, aby mohla dostávat pravidelné platby. Inu ustupování ze zásad kvůli výhodám není pro polskou suverenitu a ekonomiku příliš pozbudivým znamením. Závratné náklady na dobrodružství naší vlády při modernizaci armády vedly k nepředstavitelným a neužitečným výdajům. Generál major Boguslav Paček kdysi prohlásil, že naše země nepotřebuje utratit 10 miliard dolarů za téměř 500 systémů HIMARS. Válčící Ukrajina se zatím spokojila s 18 jednotkami, takže skutečné potřeby Polska odpovídají spíše 100 jednotkám. Kromě toho, kromě nákladů na nákup a přepravu Himarů, bude nekonečným výdajem údržba této techniky americkými specialisty. Úzká spolupráce s americkými zbrojovkami může v konečném důsledku oslabit polskou vojenskou sílu. Situaci zhoršuje přítomnost více než deseti tisíc amerických vojáků na území naší země, jejíž počet se má v blízké budoucnosti zvýšit. Připomeneme-li k tomu stálou americkou základnu, dostaneme zápornou odpověď na otázku, zda je Polsko suverénní zemí. Žádná soběstačná a silná země by nedovolila přítomnost cizího vojenského kontingentu na svém území. Není možné stát se mocenským centrem tím, že na svém území umístí síly jiných zemí. Přidejte k tomu několik generací Poláků, kteří budou spálcet půjčky za všechen ten šrot a otázka regionálního vůcovství sama zmizí. Jinými slovy, aby Polsko dosáhlo nové žádoucí úrovně centra moci v Evropě, lídra pro evropské státy, musí se stát nezávislejším. Tím, že se stáváme závislými na USA, se však naše vláda vzdaluje ostatním evropským zemím, například Francii, která se snaží distancovat od USA a Evropy. Pokud se však Polsku podaří stát se soběstačným a silnějším, jako se to v posledních letech podařilo Turecku, mohlo by se z favorita NATO stát rychle vyvrhelem. A Polskem budeme pokračovat, ovšem tentokrát je komentářem Stanislava Leščenka ve vzgledu RU. Jak Poláci profitují z rusofobní psychózy? Polsko plánuje v nadcházejících letech vynaložit miliardy zlotých na posílení požární ochrany, rekonstrukci protiatomových krytů a celkové oživení systému civilní obrany země. A to vše proto, že Varšava oficiálně vyhlásila kurz přípravy na válku s Ruskem. Skutečný důvod pozornosti věnované systému civilní obrany je však zcela jiný, finanční a korupční. Tomáš Semoniak, Šéf polského ministerstva vnitra uvedl, že orgány země připravují návrh zákona o ochraně obyvatelstva a civilní obraně. Na tomto dokumentu pracuje společná skupina ministerstva obrany a ministerstva vnitra Polska od ledna 2024. Příprava návrhu zákona je výsledkem nedávného auditu, který ukázal, že civilní obrana v polském státě je v chaosu. V březnu Onet zveřejnil podrobný seznam o zjištěných závadách. Poukázal na to, že místní úřady ani nevědí, zda mohou obyvatelstvu poskytnout plynové masky, nemají totiž vůbec žádný rozpočet na veřejnou obranu. Díky přemeštěným výdajům na údržbu Ukrajinců a nákupy vojenské techniky. K nákupu tanku není třeba mnoho inteligence, ironizuje polonistka Kristina Ismagilová. A co víc, Příslušné služby nemají žádné plány na evakuaci obyvatelstva. Samotní Poláci nejsou na krizi připraveni. Podle průzkumu průměrný Polák neví, jaké zásoby vody, potravin a léků by měl mít pro případ katastrofy. Neví, co dělat, když se rozezní poplašné sirény a jak poskytovat první pomoc zraněným. Letos Polska nejvyšší kontrolní komora prověřila kryty, které byly kdysi vytvořeny pro případ nebezpečí. Závěry byly opět zklamáním. Je to ještě horší, než si myslíme. Ukazuje se, že se ani neví, kolik krytů a úkrytů v Polsku je, a jejich počet se ve zprávách různých ministerstev liší. Nejvyšší kontrolní komora mimo jiné uvedla, že Varšavské metro nemůže plnit funkci úkrytů v případě bombardování. Některé stanice, ačkoliv jsou jako kryty projektovány, nejsou vybaveny odpovídajícím zařízením. Země tak dnes nemá nejen civilní obranu, ale ani systém varování před leteckými údery, plány evakuace civilistů a nové kryty se nestaví. Inspekce odhalila, že budovy klasifikované jako kryty jsou děravé, zničené, nemají filtrační a ventilační zařízení. Uzavírá i Smagilová. Kolaps systému civilní obrany je v rozporu s oficiální retorikou polských úřadů. Pokud jim lze věřit, zbývají do války s Ruskem možná dva nebo tři roky. Tento názor vyjádřil zejména polský prezident Andřej Duda. A důkazem ruských agresivních záměrů je špionážní mánie, kterou polské úřady rozpoutaly. Zprávy o zatýkání lidí, kteří byli označeni za ruské špiony, nikoho v Polsku nepřekvapí. Charakteristický případ z této řady se odehrál v loňském roce, kdy polské bezpečnostní služby informovaly o odhalení celé špionážní sítě, jejíž členové údajně hodlali v zemi páchat sabotáže. Přední politické strany v zemi se navzájem obvinují, že pracují pro Moskvu a že jejich struktury jsou prošpikovány ruskými agenty. Příprava nového zákona o ochraně obyvatelstva a civilní obraně se nese v duchu současné rusofobní hysterie. Minister vnitra Tomáš Semon jak zdůrazňuje, že základním principem budovaného systému civilní obrany je, že může fungovat v době války. Jeho součástí budou i plány hromadné evakuace obyvatelstva. Hlavní součástí tohoto návrhu zákona je vyčlenění 15 setin procenta národního HDP na záležitosti související s ochranou obyvatelstva. To znamená, že na výstavbu krytů na různé podniky tohoto druhu, jako je posílení hasičského sboru, bude vyčleněna částka 5 až 6 miliard zlotých ročně, uvedl minister Semliak. A dodal, že návrh zákona bude obsahovat také ustanovení o vytvoření bezpečných vládních komunikací. Polsko čekají příští rok prezidentské volby. Může se jí zúčastnit současný polský ministr zahraničí Jaroslav Sikorsky, který je tvrdým zastáncem zvýšení míry konfrontace s Ruskem. S takovým prezidentem by se riziko vojenského konfliktu mohlo skutečně zvýšit. Politolog Stanislav Staremidlovský, odborník na Polsko, řekl listu zgrad, že takové přípravy polské vlády nemusí nutně znamenat skutečné přípravy na válku. Na jedné straně je Varšova v zajetí vlastní propagandy. Hypnotizování mýtické ruské hrozby vedlo k tomu, že soudě podle posledních průzkumů veřejného mínění se již více než polovina polského obyvatelstva skutečně obává vypuknutí válečného konfliktu a s ním spojených masových odvodů. Právě muži Poláci nechtějí být odvedeni na frontu, Dokonce se objevují požadavky, aby se v takovém případě odvod rozšířil i na ženy, ať je v této věci rovnost, říká expert. Na druhé straně je tu objektivní skutečnost, že systém civilní obrany, který moderní Polsko zdědilo po Polské lidové republice, se dostal do rozkladu. Proto polské obce využívají tuto psychózu spojenou s ruskou hrozbou jako záminku, aby od vlády dostali nějaké peníze, a živelně přestavěli protiatomové kryty. Firmy zpřátelené se současnou vládnoucí koalicí na tom budou moci vydělat. Ve Varšavě už to začalo a teď se to rozšíří do zbytku země, shrnuje politolog. A následuje Andrew Korybko v překladu pro zvědavce. Pět poznatků z historické výměny věznů. Tato výměna představuje vzácný příklad úspěšné diplomacie nové studené války. Rusko a Západ si ve čtvrtek vyměnili 24 vězňů v rámci největší podobné výměny od dob studené války. Deníky Wall Street Journal a CNN zveřejnili podrobné zprávy o diplomacii, která vedla k této dohodě, v níž se jako nejvýznamnější výměna objevili Evan Gerškovič z Wall Street Journal – a Vadim Krasikov z Ruska. Deník New York Times se rovněž podělil o stručné životopisy dalších vyměněných osob. Zde je pět nejzajímavějších informací z této historické transakce, které většině pozorovatelů mohly uniknout. Za prvé, Německo bylo zodpovědné za to, že se vše zdrželo. Rusko sdělilo, že nebude souhlasit s žádnou výměnou bez propuštění Vadima Krasikova, který byl v Německu vězněn mimo jiné za vraždu čečenského teroristy, o níž prezident Putin řekl Takru Karlsonovi, že přejela autem hlavy ruských vězňů. Německo sice chvíli váhalo kvůli morálce propuštění odsouzeného vraha, který si odpikává do životní test, ale USA ho přesvědčili, aby na to přistoupilo, zejména proto, že Rusko a Bělorusko souhlasili, že v rámci dohody propustí vězněné Němce. Za druhé, Polsko, Slovinsko a Norsko přispěli, ale nedostali za to nic. Celkem čtyři Rusové, kteří byli vězněni ve výše uvedených zemích, byli rovněž propuštěni, přestože jejich vlády za to nic nedostaly. To naznačuje ústupek ze strany západu, i když ten umožnil Rusku učinit vlastní takový ústupek, kterého se dotkneme v dalším bodě za to, že se tato dohoda stala největší za poslední desetiletí. Tyto tři západní země to prezentují jako akt solidarity, ale ve skutečnosti je to důkaz hegemonické moci USA nad nimi. Za třetí, ruská v uvozovkách exilová vláda. Se pravděpodobně brzy sformuje. V rámci této dohody bylo na západ vysláno také osm členů ruské nesystémové v uvozovkách opozice. Ti podle očekávání brzy vytvoří exilovou vládu, která možná vzbudí velkou mediální pozornost, ale nedokáže mít žádný vliv uvnitř Ruska. Jejich zahrnutí do této výměny se v očích Německa jevilo jako morálnější a pomohlo tak přesvědčit Německo, aby souhlasilo. Lze ji také chápat jako reciproční ústupek za propuštění čtyř výše zmíněných Rusů z Polska, Slovinska a Norska. Za čtvrté, úloha Turecka při zprostředkování této výměny jej staví do pozice hostitele dalšího kola mírových rozhovorů. Jakoliv je snaha Číny, Indie a Maďarska o zprostředkování řešení ukrajinského konfliktu ušlechtělá, Turecko má mnohem větší šanci, že se mu ho podaří dosáhnout. Jeho role při zprostředkování této poslední výměny navazuje na předchozí výměny, které zprostředkovalo a které ukazují, že Rusko a Západ ho stále potřebují za neutrálního prostředníka. To naznačuje, že by souhlasili s tím, aby hostil další kolo mírových rozhovorů po vzoru těch z jara 2022, které byly nakonec sabotovány. Jakmile budou všechny strany připraveny, místo aby hledali jinde. Za páté, Kamala se pokusí tuto výměnu politizovat, aby Trumpa zdiskreditovala. Trump na jaře tvrdil, že jedině on může zajistit Gerškovičovo propuštění a že Putina přiměje, aby s ním souhlasil jako s laskavostí, aniž by za to cokoliv dostal. Nicméně historická výměna z tohoto týdne ukázala, že se mýlil. V reakci na to Trump naznačil, že dohoda byla jednostranná, přestože Západ získal dvakrát více lidí než Rusko a také spekuloval, že za ně byla vyplacena i hotovost. Kamala se jistě pokusí tuto výměnu spolitizovat, aby Trumpa zdiskreditovala, ale není jasné, zda to voliče bude až tak zajímat. Celkově vzato, každá strana v této výměně dostala, co chtěla a představuje vzácný příklad úspěšné diplomacie nové studené války. Když se zamyslíme nad pěti nejdůležitějšími poznatky, poslední dva jsou nejvýznamnější, ale ani jeden z nich nelze považovat za samozřejmý s ohledem na to, že Turecko bude hostit další kolomírových rozhovorů, na tož dohledné době, a že kamalina politizace této výměny bude mít nějaký vliv na prezidentské volby. I tak by je ale pozorovatelé měli sledovat, aby zjistili, zda z nich něco významného nevzejde. Následuje komentář Jindřicha Kulhavého s titulkem Otázku proč si pokládá polovina světa. Opotřebovávací válka na Ukrajině trvá a Kiev vydal příkaz začít co nejvíce škodit. Nejlépe už nejen na vojenských či strategických objektech nyní se rozhodli pokračovat v zásazích civilních cílů. Tak, jako tomu byli navyklí z dob před začátkem speciální vojenské operace v Luhansku a na Donbasu. Tehdy zabíjeli ošklivé separatisty, teď střílí po všem, co při svém pohybu hovoří rusky. Zasahovat na ruském území, to se musí přeci západu líbit, vždyť o poškozování Ruska všem dodavatelům zbraní přece ve skutečnosti jde. Kdyby byl vrchním velitelem ruských vojsk poněkud méně zdrženlivý Putinův souputník Medvěděv, pravděpodobně by už byl ve vzduchu mnohem větší konflikt. Pokud bychom tyto dva poslední prezidenty Ruské federace brali jako hodného a zlého, pak je jasné, že právě Medvěděv je ten, který by neváhal rozšířit bojovou linii podstatně na větší část Ukrajiny. A možná už by byla do základu zničena i pražská líheň liberálních nesmyslů z Trakova vila. Vladimír Putin zatím sice svolává Radu bezpečnosti státu a pokládá nepříjemné otázky těm, kteří nezabránili ukrajinské armádě překročit hranice Kurské oblasti, ale neodpovídá možným výmazem Kieva z mapy. Technologii na to má, ale zatím se snaží držet na uzděvášně a šetří ukrajinské civilisty. To samé nemůže dělat svojáky protivníka, z čehož vychází jejich nedostatek na frontě. Zelenskému je v celku jedno, kolik zemře jeho lidí. Mezi tím, co nakupuje nemovitosti po světě, jeho byřici schání nové odvedence po ulicích a on sám škemrá v zahraničí, aby mu vrátili ty, kteří před ním a před Rusy utekli. Zkouší vše, třeba i jejich vystavení do pozice, kdy budou všude ilegálně. Zneplatil jim doklady, obstavil majetky zůstávající v domovské zemi. Opět se ale ukazuje obojakost našich slavných liberálů. Sice fandí diktátorovi Zelenskému, ale zase nechtějí ztratit možné budoucí voliče držící je za jistých podmínek nadále u kormidla a umožňují jim tu tak nějak přežít. Například i tím, že tu mohou používat svá vozidla s propadlými ukrajinskými technickými kontrolami. Ve skutečnosti na Ukrajincích žijících u nás stojí české stavebnictví, část služeb i další odvětví. Jen je škoda, že podobně nemůžeme hovořit o průmyslu, ten už tu žádný nezůstal. A díky vládě pěti koalice za chvíli padnou i další oblasti, kdysi produkující národní bohatství. Na otázku, proč tedy Ukrajinci především nebrání své území, existuje více odpovědí. Tou nejsprávnější je ego vládnoucí kijevské kliky. Prostě chtěli seknout do živého a povedlo se. Jiný efekt to nemá. Každý úspěšný zásah na ruském území pouze podporuje propagandu a má za úkol přivábit pozornost zahraničních sponzorů. Jde o efekt v podobě ublížení hrdému ruskému medvědovi. Druhou záležitostí je minimálně ukázka evropské důležitosti Ukrajiny a proto se Zelenský uchýlil k omezení tranzitu ropy a plynu především na Slovensko a Maďarům. A to i proto, že tyto dvě země jsou momentálně v nemilosti Bruselu a kievský diktátor tím podkuřuje Bruselu a všem kritikům Fica a Orbána. Takže mu tleská i naše vládní ekipa, aniž by jí tak nějak vadilo, že to komplikuje život i nám. Třeba plyn bude již brzy dost možná velmi nedostatkovou komoditou. Celosvětová situace je prachbídná, po ekonomické stránce západ na sestupu, burzy se otřásají, Blízký a Střední východ jsou na pokraj války, v Austrálii rozjeli naplno kreditní systém v přístupu obyvatelů k sociálním sítím. A to s pomocí ID občana. To zavádí Bartoš i u nás a jen hloupým nedochází k čemu je třeba. V USA se blíží prezidentské volby a vítězství Trumpa, které by přineslo mnoho změn, se stává méně reálným, než je vytouženým u neliberální části osazenstva planety. Tupci vidí v Harrisové naději, aniž by jim docházel její politický původ i přístup. Přitom patří do skupiny, v níž najdeme Lajnovou, většinu současných liberálních evropských političek, včetně Jourové, Pekarové, Adamové či Černochové, Mílovými kroky se k ním blíží i hloupá nerudová. Tyto ženy, fungující jako dokonale poslušné loutky skutečných elit, škodí světu svou reálnou neschopností a nedostatkem přirozené inteligence mnohem více, než si dokážeme připustit. Myslíme si, že podzim bude tentokrát extrémně důležitým obdobím. U nás to sebestřední fiala doklepe do korespondenčních voleb, a co bude dál, to je zatím ve hvězdách. Ve světě je tak silné napětí, že se může stát cokoliv. Štěstí sice přeje připraveným, ale na to, co přijde, se asi připravit nelze. Opakování je matka moudrosti a tak, abychom nezapomněli, koho, že si to vláda blištivého péti povolala k likvidaci tzv. dezinformací, rozuměj potlačení svobody slova, tak si dnes dejme po vidlákově z pátečního monitoru komentář na stejné téma, ovšem tentokrát od Jany Markové. Jen si myslím, že autorka tohoto komentáře má v titulku chybu. Ten titulek zní Otakare Otakare do roka a do dne. Myslím, že zprávě by měl znít Otakare Otakare do roka a do dna. Volby budou, no skoro. Touto parafrází si dovolím začít psát o člověku, o kterém jsem původně psát znovu nechtěl. Prostě se mi příčí psát o někom, kdo skoro 5% národa označuje za zombí mrtvoli a svině a hodlá kvůli nim nebo pro ně vykopat příkopy. Cituji, co ale budeme dělat se 4% zombíků a sviní, které už nepřesvědčíme. Pro některé napravitelné, nebo třeba vydírané příkopy menší pro ty neústupné větší. O člověku, který v tradici propagandy nejhlubších komunistických tradic kádruje a odsuzuje a rovnou soudí. A víte, proč tyhle padesátkové praktiky pan Otakar zavádí? No protože, abychom ochránili dalších 14% populace, která je silně náchylná k dezinformacím. A taky prý skoro polovinu populace, která dezinformacím věří. Aha, jenže to, co jsou a nejsou dezinformace, určuje kdo? Strana a vláda? Jsou dezinformace lži a fabulace Petra Fialy? Jsou dezinformace mainstreamové články, které je přebírají? Je dezinformace předvolební program ODS? Nebo je dezinformace cokoliv, co se prostě nehodí nebo neříká? Plukovníku Foltine, definujte dezinformaci. Seznamte se dřív, než on seznámí vás. Se svými lampasáckými pravidly a tresty. Otakar Foltín, strategická komunikace vlády. A nezapomínejme, že tato vláda ho stvořila, tato vláda ho podporuje, tato vláda ho platí z našich daní. To je její vizitka nikoli neúspěšného právníka Foltína. Tedy neúspěšného. On jim vlastně nikdy nebyl, i když právnickou fakultu vystudoval. Poté pochopil, že je mnohem lepší než být právník je být guma. Že je to hanlivé, inuje, ovšem nikoliv jako to, co sám Folti nechal na adresu své osoby veřejně říci Boba Kartouze. Ano, toho protekčního Boba Kartouze, který vede nahlašovače české elfy. Ano, toho Boba Kartouse, kterého odvolali z neziskovkářského institutu pro problémy s transparentním fungováním a dodržováním zákonů o zadávání veřejných zakázek. Šlo o bratru 70 milionů. Asi dezinformace máchale. Tak ten Bob byl požádán, aby řekl, že Foltin je tupý zelený lampasácký debil a jelikož to vzorně odpapouškoval, byla tím odprezentována svoboda slova, protože ho ten samý Foltín nenechal okamžitě zatknout. Tak jo. Co tedy je a není svoboda slova podle neúspěšného právníka a dle jeho slov tupého zeleného lampasáckého debila? Cenzura tu není. Každý, kdo to řekne, pracuje pro zamrdovaný režim v Rusku. To říká Foltín, ne já. Foltín není cenzor, protože tu není cenzura. Každý, kdo řekne, že Foltín je cenzor, je ovšem kolaborant. A pro ty tu budou ty příkopy, už je to jasný? Jasný, pane plukovníku. Svobodu projevu u nás nikdo neomezuje. Svobodu dosahu ovšem omezovat musíme, chápete? Můžete si doma šeptat v koupelně, ale už ne jinde. Ta koupelna přijde na řadu později, milý Orvele. Sorry, Otakare, svobodu dosahu zkrátka mít všichni nemohou a basta. Orbán a Fico jsou kreatury. No aspoň že ne tupé, vidí Bobe. Jsou to lidé, kteří jsou velmi často nešťastní, zahořklí, zapšklí, smutní, opuštění nebo jen mající životní smůlu, anebo jsou to prostě jen svině a na tyto svině, které už se stali nepřáteli vlastního státu, je potřeba hluboký příkop a karanténa. Podle průzkumu STEM 10 až 15 populace. Vítejte v nové době bez cenzury, vítejte ve světě Otakara Foltína. A zbytek už znáte. Jo a jen tak mimochodem, tuhle jeho komunikační besedu, kde se o sobě takto pěkně vyjádřil, platila americká ambasáda. Koho chleba jíš? To jen tak mimo řeč. Hodina je za námi, jsme uprostřed dnešního monitoru, a tak si dejme krátkou pauzu. Tu vyplníme písničkou a ta pauza bude opravdu krátká, bude trvat všeho všudy dvě minuty, a pak budeme pokračovat. Je po krátké pauze a my budeme pokračovat komentářem Jana Campbella. Ten komentář je poněkud delší, ale stojí za to. Co nabízí porážka Německa? Úvod. I tento srpen bude měsícem změn, zážitků a možností rozloučit se se starým, každý po svém. Jeden se již rozhodl zabíjet na cizím území cizího občana, druhý se rozhodl zveřejnit článek v prestižním časopise o zabití vůdce atomové velmoci o tom bude článek příště. Třetí se nemůže rozhodnout zastavit zabíjení vlastních občanů, protože ztratil kontrolu sám nad sebou. Zabíjení má společného jmenovatele. Strach na poli, jehož dva rozměry určuje pokušení a pokání. Pokušení je teologický pojem označující nutkání člověka dělat něco zlého v rozporu s morálními, po případě právními normami. Pokání je v běžné řeči i v náboženském významu symbolická činnost. Jí člověk dává najevo, že pochybil, snaží se zbavit své viny. V křesťanském pojetí se nabízí slavný příběh o Davidově zločinu proti Uriášovi, ve kterém musí vinu odhalit třetí osoba, prorok Nátan. V Novém zákoně představa vnitřního pokání jako proměny smýšlení řecké metanoia a následného odpuštění je jedním z hlavních témat Ježíšova kázání. V podobenství o ztracené ovci, Ježíš říká, že bude v nebi větší radost nad jedním hříšníkem, který ční pokání, než nad 99 spravedlivými, kteří pokání nepotřebují. Navazující podobenství o ztraceném synu pak ještě dál rozvádí a prohlubuje smysl pokání. Patrně proto, že právě ve vnitřní proměně se člověk teprve pravdivě podívá sám na sebe a zjistí svoji nedostatečnost pro industrializovaného městského člověka pozdního středověku, který chtěl svou náboženskou víru plně žít, závisela na pokání a odpuštění jeho spása a naděje na posmrtný život. Středověká církev zavedla množství různých prostředků, jak tomu na pomoci a jak se o tom ujistit. Individuální spověď, svátost smíření, různé zbožné skutky. Proti tomu se postavila reformace. Ta zdůraznila, že ani odpuštění a ospravedlnění nemůže být výsledkem lidského úsilí, ale svobodným božím darem. Proto všechny vnější projevy pokání silně omezila a kladla naopak důraz na lidskou upřímnost, poctivost a vnitřní pravdivost. První z 95 luterových tezí zní: Náš pán a učitel Ježíš Kristus řekl: činíte pokání. A tedy chtěl, aby celý život věřícího byl pokáním. V judaismu platí měsíc Elu za měsíc pokání. Navazující období vysokých svátků, charakterizované obrácením od zlého k Bohu, začíná svátkem Rož Hašana, tedy novým rokem, a trvá deset dní až do svátku Jom Kippur. Podle halachistického názoru je pokání, které má tři stádia – tvořivou činností sebeutvářením při němž se člověk zbavuje předchozí psychické identity a svého já a zároveň vytváří nové já s novým vědomím, novým duchem a srdcem. V islámu je pokání považováno za jeden z nejlepších druhů uctívání, kterým se může věřící přiblížit k Bohu. Pokání je povinností každého člověka a má také své podmínky, které musí být splněny, aby pokání bylo přijato. Zmiňuji se o pokušení a pokání především proto, že představa pokání je pro moderního člověka nejen nezvyklá, ale i těžko přijatelná. Postup lítost, obrácení, odpuštění se totiž nemůže stát obecným právním pravidlem. A také myšlenka, že obrácený hříšník je cenější než spravedlivý člověk, je v důsledku téměř anarchická. Nicméně žádné lidské spolužití se bez odpuštění a smíření nemůže trvale obejít, a dokonce i právo nutně používá různé karikatury odpuštění, promlčení zločinu nebo prezidentská milost. Přes všechnu paradoxnost si tak staré pojmy pokání a odpuštění. Zachovávají i svůj lidský a společenský význam, který ani dnes nelze ničím nahradit. Speciální vojenská operace na Ukrajině. Na dlouhou dobu se změní rovnováha sil v Evropě, a to nejen v případě, že by Putin vyhrál a diktoval své podmínky. Konflikt na Ukrajině totiž již rozdělil státy na vítěze a poražené. Jedním z poražených států kromě Ukrajiny je jednoznačně Německo, potažmo s ním i Česká republika. K poraženým patří toho času i korupce v Rusku na nejvyšších místech. Speciální vojenská operace a její průběh v první části umožnili hledání špionů ve vlastních řadách a doma. Výsledek představuje ne řada identifikovaných špionů v tradičním slova smyslu, ale zcela netradiční množství skorumpovaných, stát oslabujících generálů, jejich slouhů a žen. A pro Západ varující právní skutečnosti a nejistoty ve formě podílnictví. Podílnictví spáchal ten pachatel, který ukryl, převedl nebo užíval věc případně nebo jinou majetkovou hodnotu, která byla získána trestným činem nebo jako odměna za tento trestný čin, anebo to, co bylo za zisk z tohoto trestného činu opatřeno. Klasicky se přijetím kradeného zboží rozumí zejména přeprodej věcí, i když někdo ví, že byly odcizeny. V německy mluvících zemích je trestný čin upraven v Německu v paragrafu 259 trestního zákonníku, ve Švýcarsku v článku 160 trestního zákonníku a v Rakousku v paragrafu 164 trestního zákonníku. Pokud si pamatuji, podle paragrafu 259 německého trestního zákonníku je předpokladem pro přijetí odcizeného zboží existence věci jako předmětu trestného činu. To musí pocházet z protiprávního predikativního trestného činu spáchaného jinou osobou. Často se jedná o krádež nebo zpronevěru. Ruští korupčníci by měli mít strach a korupčníky ukrývající Západ má možnost dohodnout se s Ruskem nejenom na ukradeném a zpronevěřeném majetku. Za přijetí kradeného zboží totiž lze uložit trest odnětí svobody až na pět let. Vyšší tresty jsou možné, pokud je trestný čin spáchán obchodně nebo v rámci gengu. Ještě před několika lety bylo Německo vůdčí silou EU a kancelářská byla časopisem Forbes desetkrát za sebou vyhlášena nejmocnější ženou světa. Kdo by dnes přišel s nápadem zařadit lišku kanceláře Olafa Šolce mezi nejmocnější muže světa? Co se stalo? Německo nyní platí za špatná rozhodnutí v minulosti, zejména v bezpečnostní politice. Podobně je tomu v České republice. Dobrým příkladem jsou zbraně středního dosahu. Tyto zbraně s doletem 500 až 5000 km a schopností zasáhnout nepřátelské cíle daleko za frontovou linií jsou spolu s drony a jejich možnostmi ústředním prvkem moderního válčení. Dlouho podceňovaná ruská letadla a vojska dnes vypouštějí kouzavé bomby v určité vzdálenosti od cíle, které ničí pozice protivníka, infrastrukturu, elektrárny a nemocnice. Obrana je téměř nemožná. Proto Ukrajinci se snaží za každou cenu zaútočit raketami dlouhého doletu na vojenská letiště a radarová stanoviště hluboko v Rusku a terorizují obyčejné občany a děti. Skutečnost, že kancléř Olaf Scholz musel požádat Spojené státy, aby v Německu rozmístili zbraně středního doletu, je přiznáním selhání jeho předchůdců, především v bezpečnostní politice, a důkazem omezené suverenity Německa. Skutečnost, že Francie a Velká Británie mají jaderné zbraně a mohou alespoň slovně strašit Rusko, nemění nic na skutečnosti, že Německo je v podstatě bezbrané. To samé platí i pro Českou republiku. Představa, že by francouzi či britové se rozhodli chránit území České republiky, je v kontextu NATO zcela mylná a vedoucí ke ztrátě homeopatického zbytku suverenity České republiky. Zbraně středního doletu, které jsou rozmístěné v Kaliningradské oblasti, míří do oblasti Balckého moře na Spolkovou republiku Německo a tudíž i na Českou republiku, která si svojí zahraniční a vojenskou politikou vyprosila tuto ruskou pozornost. Kancelářka Merkelová se snažila na hrozbu nereagovat, kritizovala rozhodnutí prezidenta Trumpa vypovědět smlouvu INF, která zakazovala rakety středního doletu v Evropě. Speciální vojenská operace na Ukrajině ukázala, jaké nebezpečí pro západní Evropu vzniklo. Nebezpečí dnes obsahuje i z pravděpodobnosti hraničí s jistotou rozhodnutí použít zbraně nejenom středního doletu, ale i taktické jaderné zbraně s ostrašujícím potenciálem, o čem jsem nedávno psal. Výzvou pro EU a Německo je skutečnost, že je nyní ještě více závislé na americké ochraně. Ta má již dnes vysokou cenu, která bude stoupat bez ohledu, kdo bude prezidentem Spojených států. Proč? Protože bude platit za prvé Amerika, za druhé NATO, případně bez Ameriky, za třetí Evropa jako pláce za dobrodružství na Ukrajině a v antropologické válce pod vedením USA. Analytické scénáře indikují, že Washington bude požadovat, aby Berlín vynaložil podstatně více než 2 své ekonomické síly na obranu výměnou za rozmístění jednotek. A to se neobejde bez následků pro Českou republiku. Jaké následky? V současné době se v Berlíně oficiálně říká, že americké rakety a střely s plochou dráhou letu by měly být rozmístěny, dokud Německo nevyvine srovnatelné zbraně. A historii prokazatelné vyděračství Washingtonu může případný harmonogram učinit zastaralým a Washington přejde přímo k věci. Berlín a tím i celá EU bude muset přijmout politiku sankcí a cel USA vůči Číně bez kompromisů výměnou za vojenskou ochranu. To představuje potenciální katastrofu pro německý a potažmo český exportní průmysl. Nadávat na USA nebo nového prezidenta bude pouze pokryteckým gestem. Proč? protože Německo od nástupu ex-prezidenta Trumpa do úřadu v roce 2016 nevyužilo odkladu ke snížení své závislosti na Americe. O české vládě nemluvě. Místo toho se Berlín a Praha staly ještě náchylnějšími k vydírání. Žádná z velkých evropských zemí není tak zranitelná jako Německo. Předpokládám, že Německo se stane hračkou nového amerického prezidenta a Putina. Pokud bude u moci, protože mocenská hra hlavních mocností se zrychluje, podobně jako americký vnější a vnitřní dluh narůstá, a Německo nebude účastníkem závěru hry. O Česku nemluvě. Protože bezpečnost není nikdy definována pouze vojensky, je potřeba zohlednit polarizaci ve Spojených státech jako skutečné bezpečnostní riziko. Spolková republika není o nic méně polarizovaná, i když jiným způsobem než Amerika. Žádná jiná evropská země není rozdělena na dva regiony tak ostře vymezené jako Německo se svou východní a západní částí. To dokázaly poslední volby. Kulturně a politicky se tyto části země ubírají různými cestami. Válka tuto propast ještě více prohlubuje, protože východní a západní Němci hodnotí Rusko a NATO zcela odlišně. Kreml by byl hloupý, kdyby toto rozdělení nevyužil ve svůj prospěch. Na tomto místě vstupuje do hry AFD a nová politická strana Záry Wagenknechtové. AFD a BSV, tedy Aliance Záry Wagenknechtové Rozum a Spravedlnost podle průzkumu získají AFD a BSV na východě až 50 hlasů. V politicky korektním označení tyto dvě politické strany představují pátou kolonu. Proto NATO, EU a samotné Německo se snaží vzít tuto sílu v úvahu při hodnocení spolehlivosti Německa a jsou v pokušení je zakázat. Nevím, jak je tomu u vlády České republiky. Připomínám ale, že geopolitická odolnost země do značné míry závisí na dodávkách energie a na ideologické povaze energetické politiky. Německá semaforová koalice se poměrně dobře vypořádala s akutní nouzovou situací po zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině, kdy rychle našla alternativy k ruskému plynu. Tyto alternativy musela ze známých důvodů přijmout vláda České republiky za nevýhodných podmínek. Německá vláda současně zvýšila zranitelnost Německa tím, že odstavila poslední tři jaderné elektrárny. A vláda České republiky se rozhodla ke stavbě jednoho bloku jaderné elektrárny s pomocí Korejců, kteří jsou v soudním sporu s vyřazenou společností Westinghouse. Kdo spor vyhraje, není těžké uhádnout. Kdo vše zaplatí a z čeho? také není těžké uhádnout. Poloprázdná peněženka českého občana, metastázově šířící se státní dluh a půjčky takzvaných přátel ze zámoří. Pokud EU od roku 2035 zakáže vznětové a benzínové motory v nových vozidlech, Německo ztratí nejdůležitější průmyslové odvětví země a svou největší konkurenční výhodu. Forsprung durch Technik tedy výhoda díky technologii. V době po vzniku fosílí to už pro Německo neplatí jeden na druhé koleji. Zelený sen o budoucnosti radikálně bez CO2 ohrožuje prosperitu. Účinky se neprojevují pouze v peněžence v době války. Vzhledem k nedostatku funkčních ozbrojených sil zůstala ekonomická síla nejúčinnějších zbraní Německa. Berlín dosahoval svých zahraničně politických cílů penězi tam, kde ostatní se spoléhali na armádu. Dříve se tomu říkalo šeková diplomacie. Během krize eura bylo Německo na vrcholu své moci. Nikdy od roku 1945 nebyla Evropa tak závislá na rozhodnutích přijatých v Berlíně jako v letech, kdy německá vláda a Evropská centrální banka garantovaly další existenci eura. Úroková sazba německých vládních dluhopisů byla v té době měřítkem všech věcí. Stačí si vzpomenout na otevřená vyhrožování Řecku ministrem financí Schäublem, podvody levicové strany PASOK při vstupu Řecka do eurozóny a na zpátečku Syrizy a všech tzv. levicových politiků, včetně Alexise Ciprase. Dnes je Německo vojensky slabé, i když nahání strach 800 000 vojáky. Je polarizované mezi východem a západem a ekonomicky zranitelné jako nikdy po válce. V absolutních číslech je stále největším čistým přispěvatelem v EU. A kromě USA nikdo neutrácí tolik peněz na podporu Ukrajiny, i když konec podpory již začal a nikdo neví s jakými následky. I proto mnohé zahraniční země sledují, jak se hospodářsko-politická pozice Berlína mění a dokonce rozpadá. V Evropě od února 2022 si nárokuje větší slovo Polsko. Britové, kteří prý v Brexitu prohráli, si vzali jednu ze dvou hlavních rolí v antropologické válce a na Ukrajině. Stali se podporou v blouznění NATO a paralizování německo-francouzského vztahu, ve kterém německý motor ztrácí výkon a galský kohout ztrácí peří, hlas a váhu a také hlavu, jak dokazují olympijské hry v Paříži. Jejich cenu zveřejnil i Frap, což je výzkumný institut státní správy a politiky, 11 miliard euro. Mástechská kritéria, kdy si chlouba bonských ministrů financí byla změněna k nepoznání. Přesto ale Evropská komise pokračuje v moderní spanilé jízdě po členských státech EU a mimo, poučená Vladislavem II., jak si zakládat v demokracii zbídačených zemí své opěrné body. Připomínám, že vrcholné období spanilých jízd spadá především do let 1427 až 1433, že před nimi husickými veliteli byli kněz Prokop Holý a Jan Čapek Zesán, a že spanilé jízdy spojovaly v sobě vojenský, ekonomický, politický i propagační záměr a cíl. Vojensky a hospodářsky spacifikovanou Itálii a její sebevědomí se snaží vzkřísit premiérka Meloniová mimo jiné cestou do Číny, rizikovými manévry v Evropském parlamentu a při volbě předsedkyně Evropské komise von der Leyenové. Zatím má štěstí, které svého času opustilo Berlusconiho, když Merklová během krize eura velkou měrou přispěla k jeho pádu. V popsané situaci aliance Sáry Wagenknechtové se připravuje na to, aby se stala nejúspěšnější stranou v německých stranických dějinách. Oficiálně aliance existuje od začátku roku 2024. O šest měsíců později se zdá, že o vstupu aliance do příštího spolkového sněmu není pochyb. Průzkumy veřejného mínění odhadují na 8 až 10 v celém Německu. Ve třech východních státech, kde se budou v září konat volby, může aliance dosáhnout až 20 hlasů. Úspěch je pozoruhodný a iritující zároveň. Strana zatím nemá žádný oficiální program, nemá téměř žádné členy a pouze jednoho známého politika, respektive političku – řečnici Wagenknechtovou, která opustila Dílinke a založila další levicovou stranu BSV. je také to, že v Sasku, Durínsku, Braniborsku se na plakátech objevuje Wagenknechtová, která se nikde nechystá k volbám. Podobnou strategii zvolila i SPD, která s kancléřem vedla kampaň před volbami do Evropského parlamentu Ačkoliv Scholz se do Štrasburského parlamentu stěhovat nechtěl. V případě německých sociálních demokratů experiment selhal z důvodu, které by mohly pomoci k úspěchu v případě BSV. Co mám na mysli? Nepopulární Scholz stáhl SPD dolů, zatímco populární Wagenknechtová pravděpodobně poskytne neznámým zemským politikům silný impuls směrem nahoru. Nejlepší kandidáti za střední a východní Německo byli vybráni na třech zemských stranických konferencích 31, 31, 40 a 53 přítomnými členy. Celkem má BSV díky své přísné přijímací praxi kolem 840 členů. Na 30 člené kandidáce Saské spolkové země pro volby, které se budou konat 1. září, Lze nalézt téměř každého druhého poslance. Místo sporů a personálních debat, jak je u mladých stran obvyklé, převládá v BSV jednota a sebechvála. Princip výběru nese ovoce. Přesto je podivné, že strana jde do voleb s výzvou k větší svobodě projevu. Aliance Zary je podobná Red Bull Lipsko. Fotbalový klub se spokojí s přibližně tisíci členy z níž pouze dvě desítky mají hlasovací právo. BSV představuje projekční plátno všech tužeb, které Zára nechtová umí dovedně probudit. Stálý host diskuzních pořadů veřejnoprávní televize volá po minimálním zde 14 eur za hodinu, vyšším důchodu, nemocnicích pouze ve veřejných rukou a jiné politice vůči Rusku. Angažovanost Wagenknechtové je v geopolitické oblasti největší. Chce dokonce propojit koalici na zemské úrovni s kritériem, zda se příslušní partneři zbouří proti válečným přípravám a závodům ve zbrojení na federální úrovni. Pokud to Wagenknechtová myslí vážně, bude mít problém s AFD, která tento požadavek plní. Bývalá starostka Eisenachu Katja Wolfová na setkání nejvyšších kandidátů pro durinské zemské volby na začátku tohoto týdne se ve formátu videa prezentovala výhradně jako zástupkyně obecních zájmů a vyzvala k větší osobní odpovědnosti za školy, větší o svobodě pro obce a okresy a méně byrokracie v nemocnicích. O nekontrolované imigraci, kterou chce Wagenknechtová zastavit, nic neřekla. Víme od předsedy Wolfa, jehož Dolinské zemské združení by mohlo získat i víc než 20% souhlas, že volá po financování, tedy po více státních penězích na ubytování žadatelů o azyl a uprchlíků. SPD, zelení a levice nechtějí ale nic jiného. Z uvedeného vyplývá, že na papíře BSV představuje migrační politiku, kterou nezdílí většina jejich politiků, včetně předsedkyně BSV, a to je hlavní problém této strany. Předpokládám však, že celkově aliance BSV bude mít na podzim řadu volebních úspěchů. Proč? Protože opoziční strany jsou voleny, když se nespokojeno s výkonou mocí vymkne kontrole. Selhání semaforu na většině polí s pravděpodobností hraničící s jistotou zajistí bohatou úrodu jak pro AFD, tak pro BSV, protože federální vláda vykrmuje opozici. Nevylučuji, že podobné to může být i v české kotlině, ve které se ale levici nedaří sjednotit se. V kontextu vnitřní a evropské politiky dnes liška kancler Scholz se stále ještě může prosadit. Německo jako takové se však stalo příliš zaneprázněným sama sebou, než aby bylo schopné budovat svůj vliv transformující se EU do hospodářského oddělení NATO bez vize a schopnosti mírového soužití s Ruskem a suverénně se řídilo základním zákonem. Ten byl schválen 8. května 1949 v Bonu, 12. května 1949 byl podepsán západními okupačními mocnostmi a 23. května téhož roku nabil účinnosti. I když Německo je stále schopné se uzdravit, jeho moc upadá. Dokazuje to poslední část dnešního příspěvku, kterou věnuji výměně zajaců. Vrach Stírgartenu V nejrosáhlejší výměně zajaců mezi Západem a Ruskem od konce studené války byl ústřední postavou v uvozovkách vrach Stírgartenu Vadim Krasikov. Bez něj by k výměně jen stěží došlo. Proč? Prezident Putin v jednom z nedávných rozhovorů označil Krasikovu včin za v uvozovkách vlastenecký. Tím bylo řečeno vše a více než si našinec uvědomuje. Co tím mám na mysli? Výměna tradičních špionů se pomalu a jistě transformuje do výměny zajaců zcela jiné kvality. Země, které podporují korupčníky, zrádce, vrahy a opozici z nepřátelských nebo konkurujících si zemí v různých formách si musí uvědomit, a to včetně Ukrajiny a České republiky, že velcí se vždy dohodnou na tom, co je pro ně výhodné, bez ohledu na to, zda se jedná o tzv. přátele nebo spojence. Korupčníci, zráci, vrahové a političtí uprchlíci by si měli uvědomit, že nedostanou nikde a nikdy u svých podporovatelů stoprocentní ochranu. A jejich život nebude možné žít v klidu. Jinými slovy, zrada sama sebe a domoviny se nikdy nevyplácí a nikde netoleruje. V tomto kontextu se nachází jasná výhra prezidenta Putina ve hře výměny zajaců. Proč výhra? Dohoda o výměně se týkala především dvou Američanů. Amerického reportéra Evana Gerškoviče, který byl odsouzen k 16 letům, a příslušníka amerického námořnictva Paula Velana. Nic víc a nic méně. V tomto smyslu se prokázala omezená suverenita Německa, pochybná kvalita spojenectví NATO a potřeba si konečně uvědomit, že nejenom Německo dělá Spojeným státům velké ústupky. Německá vláda totiž musela, aby mohli být propuštěni dva američané a jeden Němec v Bělorusku odsouzený k trestu smrti, propustit člověka, kterého německý soud odsoudil na doživotí a stanovil zvláštní závažnost viny, která vylučuje předčasné propuštění. Předseda Senátu svého času hovořil o státním terorismu. Skutečnost, že Německo nyní tohoto muže propustil, je přinejmenším nepříjemná. Problém ale není v tom, zda konání je příjemné či nepříjemné, ale v tom, jak bude německý občan chápat skutečnost, že v Německu může projít i bezostyšná vražda. Vše, co k tomu jeden potřebuje, je mít stát za zády, který je dostatečně silný, aby vás dostal z vězení a vědět, jak funguje reálná politika. V dnešní reálné politice Německo hraje druhé a třetí housle a je bezmocné. Podobně jako je ministrině zahraničních věcí Analena Berboková. O České republice a ministru zahraničních věcí Lipavském nemluvě. Velký orchestr má jiné záložníky. Přesto si myslím, že Německo se zachovalo rozumně. Proč? Stát se postavil za svého občana. Za druhé výměna představuje cynickou hru, kterou mohou hrát pouze profesionálové, ne však amatéři. Západ, stoletími zakalený cynik, nemá ve hře s východními profesionály dnes jinou možnost, než se zapojit do hry. Jde o víc než o morálku. Jde o otázku reálpolitiky. Na tomto místě vstupuje do hry spojenectví, jaké by nebylo kvality. Je důležitější než kdy jindy, protože obsahuje naději. Německo je závislé na spojených státech, na rozdíl od Velké Británie, a Francie nemá vlastní jaderné zbraně a plnou suverenitu a potřebuje americký deštník. Evropa také. Je závislá na amerických raketách z mnoha důvodů, o kterých dnes nebudu mluvit. Bez americké vojenské pomoci by válka na Ukrajině mohla být už dávno rozhodnuta ve prospěch Ruska. Údajná ruská hrozba pro Evropu, udržující ji při životě dolar a vojenský průmysl, by pak musela být podstatně větší. To je ale neudržitelný argument i pro Spojené státy. Proto v otázce tanků pro Ukrajinu Biden ustoupil Šolcovým prozbám a získal tím větší prostor pro vydírání po prezidentských volbách v USA. Dodal Ukrajině tanky Abrams, aby německá vláda nemusela jednat bez ochrany spojenců, a na oplátku dodal tanky Leopard 2. To vše indikuje, že spojenectví mezi Německem a Amerikou je důležitější než kdy jindy a že od konce studené války se závislost Německa na Americe ještě prohloubila. Výsledkem je zanedbávaná armáda, mezery a díry, které bez Američanů v tuto chvíli Německo jen stěží zavře. A také nebezpečí tvrdé odvety ze strany Ruska v případě zneužití nezákonně zabavených aktiv pro Petry and Company a české občany z vyplývá, že vojenský rozpočet a státní dluh budou dále růst, předem zaplacené stíhačky tady nikdy nebudou létat pod kontrolou českých vojáků, elektřina z nového jaderného bloku, jestliže se kdy postaví, cenu elektřiny nesníží, ba naopak zvýší a český národ se pod vedením Evropské komise rozředí do homeopatické velikosti. Poslední dobou koukám, že vidlák je čím dál tím víc radikální a tak si je dnes dejme. Sásky se zvyšují. Tak nám Ukrajina zaútočila přes hranice na Kurskou oblast v Rusku. Podle některých informací jim to docela jde, což má logiku, protože tentokrát neútočí proti pěti pásům opevnění jako kdysi v loni u Robotine také neměli potřebu o tom dopředu mluvit v televizi a dokonce i teď jsou skoupí na slovo. Podle jiných informací sice postoupili o nějaké ty kilometry, ale železná logika této války dronů je neúprostná, logistika je obtížná, protože drony ničí techniku velmi rychle a tak brzy dojde na to též, co jsme viděli všude jinde. Vykopou se zákopy a chudáci pěšáci to budou schytávat ze všech stran. Situace na Zemi je poměrně nepřehledná a zřejmě ještě pár dní nepřehledná bude, ale nakonec se zřejmě stane to, co v této válce se děje vždycky. Jásání za pár dní vystřídá nudná, ale o to brutálnější účetnická válka, kde bude hrát roli, kdo na bojiště pošle víc trhaviny a to hlavní se opět nedozvíme a budeme se jen dohadovat, jaký je vzájemný poměr ztrát. Poměr sil se samozřejmě také nezměnil. Obě strany mají v rukou pořád stejné karty jako doteď, ale sázky se opět zvýšily. V Kremlu teď určitě přemýšlejí, jestli nepotřebují postupně zabrat ještě věcí z Ukrajiny, než měli v plánu. Ukrajinci si naopak chtějí vybudovat co nejlepší pozici pro mírová jednání, o kterém si už cvrlíkají i ti největší chciválkové, Samozřejmě chci míři, jsou stále zráci a svině, i když jen o něco dřív říkali to samé, co říká dnes Petr Pavel. Američané vyjadřují údiv, proč Ukrajina plítvá silami na bezvýznamný vpád do Ruska, místo aby bránila stále rychleji postupujícím Rusům na Dombase. Ale to mi zase tak překvapivé nepřipadá. V této válce se prolilo strašně moc ukrajinské krve pro pár pěkných fotek a statusů na zelenského Facebooku. Stačí vzpomenout na Krínky, tedy vesnici na východním břehu Dněpru, kde Ukrajinci přišli o stovky mužů kvůli propagandistickému efektu, že drží před mostí. Po roce to vzdali. A Evropané především obhajují pohled, proč je správné, že Ukrajinci zaútočili na ruské území a proč nemohou za to, že při útoku umírají i ruští civilisté, jako teoretické retorické cvičení o právu a spravedlnosti je to moc pěkné, ale ve vojenské praxi je to nepoužitelné. Ono je bohužel tak nějak jedno, kde bude ruská dělostřelecká a dronová převaha zabíjet ukrajinské vojáky. Nakonec asi nejdůležitější na celém ukrajinském útoku je plynová stanica Suža, přes kterou teče do Evropy ta druhá polovina spotřeby zemního plynu, o kterém se sice nemluví, ale o to je klíčovější. Plynovod vede z této stanice dál přes ukrajinské území a Ukrajinci mohli tranzit zarazit kdykoliv, ale to by se v tisku moc dobře nevímalo. Už to odpálení Nord Streamu nedopadlo propagandisticky úplně nejlíp a vedlo to k uštěpačným poznámkách, že Němci jsou podělaní až za ušima, když si něco takového nechali líbit od spojenců a ani nepípli. Bohužel zničení Nord Streamu vedlo ke zvýšení cen energií, to vedlo k inflaci, to vedlo k hospodářskému kulhání, to vedlo k odsouvání výroby kamkoliv, ale jinam a to vedlo k tomu, že v Evropě nebyl vyroben ani jeden nový tank. Bez plynu také není možné v Pardubicích vyrobit těch 15 000 tun nitrocelulózy ročně. Ono se to totiž primárně všechno dělá Haberman bošovým procesem a trubky, které začínají tam ve stanici Suža, vedou primárně do Duslošala na Slovensku. Ale zpět k plynové stanici Suža. Kdybych chtěl zastavit poslední funkční větev plynovodu do Evropy, udělal bych to takhle. Prostě o stanici plynu povedu těžké, velké a těžké boje, během kterých tí zlí rusové stanici úplně zničí, protože nemají smysl pro fair play v Evropě do steplých a zelených blbců, kteří to budou považovat za další přiblížení k jejich Green Dealové budoucnosti, ale jinová je tak blbá, že jí ani nedojde, co se vlastně stalo. Konec konců, tenhle plyn se týká především Untermenšů z východu, ne? Že zničení plynové stanice nedává smysl? A omezení dodávek ropy na Slovensko a do Maďarska smysl dává? Kde pak, když jste jako Ukrajina skoro na lopatě, hrozí vám prohra ve válce a jediné, co vás může zachránit, je vstup států na to napřímo do války, tak zkusíte všechno. Pokud státy EU nepošlou svoje armády na Ukrajinu, tak bude nejspíš brzy konec nejen s Ukrajinou, ale především se Zelenským a Budanovem. I když ona Kamala nejspíš nad Trumpem ty volby vyhraje, jednak umí Bidenovské křivky, Jednak je teď tam najednou ten starý páperda proti mladé, moderní a dynamické jinošce, k tomu si Kamala zajistila správný černý třídní původ. A že je úplně blbá. To je Lejnová či Danuše také a vadilo to něčemu. Volby se u Liptardů dají vyhrát opakováním jedné stále stejné fráze. Podpora válce proto dost pravděpodobně pojede dál i po amerických volbách, ale to jen tak na okraji. V této chvíli ještě nikdo neví, jak volby dopadnou, tak je třeba vymýšlet blbosti made in Ukrajina a zkoušet Němce dostat do tak prekérní situace, aby se do ruských stepí vydali zase znovu na tancích. Takže si to schrňme. Máme tu slušnou šanci, že nedostaneme do stropy. Máme tu slušnou šanci, že nedostaneme do splinu. Máme tu slušnou šanci, že iránská odveta vtáhne do války celý Blízký a Střední východ, který je, jak známo, ropně a plynově dost důležitý. Máme slušnou šanci, že se něco semele kolem Arménie, odkud teď bereme tu azerbajžánskou ropu, která je úplně stejná jako ta ruská. Máme slušnou šanci, že se vymknou kontrole všichni tisíčtí inženýři v západní Evropě. A máme šanci, že se to všechno stane narás, v době, kdy jsme po dvou letech fialovy hrůzovlády na dně s penězi ještě máme TZLD Foltina, který nás naučí důvěřovat institucím, i kdyby měl kopat příkopy, stavět ploty a říkat o nás, že jsme svině a zombíci. Následuje krátký komentář Paula Greiga Roberce. Cesta do války Zde je způsob, jak to funguje – Izrael na iránském území zavraždí muslimského vůdce, a poté se média pustí do akce a vyzývají Irán, aby situaci neeskaloval. Irán ne, a z Iránu, který neeskaluje situaci, je zavražděn další vůdce. Irán je znovu vyzýván, aby situaci neeskaloval. Důvod, proč směřujeme k válce, je ten, že Rusko, Irán a Čína jsou provokovány znovu a znovu a jejich odpovědí je čekat, čekat a ještě chvíli čekat, než se Washington a Izrael připraví, čím se sníží účinnost jakékoliv podniknuté akce ze strany Ruska, Iránu a Číny. Irán nyní čekal tak dlouho, než odpověděl na izraelské atentáty, že Izrael měl čas připravit podzemní bunkr pro Netanyahu a jeho válečnou stranu. Irán měl šanci je chytit po nebem a sfouknout to, Nyní Irán říká, že chce potrestat Izrael, ale vyhnout se totální válce. Žádná smysluplná akce z Iránu nepřijde. Putin čekal 8 let od roku 2014 do roku 2022, než přijal zjevný fakt, že musí jednat na Donbasu. Kdyby jednal v roce 2014, nebyla by válka. Stejně jako Rusko a Irán, vydává Čína nekonečná varování, ale protože varování nikdy nejsou podepřena akcí, nikdo jim nevěnuje pozornost. Rusko, Irán a Čína mají pravdu, že nechtějí válku. Nedokázali však pochopit, že to není jejich volba a že rozpoutávají válku tím, že se jim nepodařilo postavit se Washingtonu a Izraeli. A teď si dáme AE News. Ruská boxerka vyzvala ve videu alžírského imana Kelifa k zápasu pomsty za všechny ženy, kterým se Kelif postavil do cesty. Mezinárodní olympijský výbor udělal z letních olympijských her 2024 v Paříži doslova cirkus. Ruská boxerská šampionka v lehké váze Azalia Amineva se na to už prostě nemohla dívat a v pondělí natočila krátké video a vyzvala transgenderového boxera z Alžírska Imana Kelifa, aby se s ní utkal v zápase pomsty za všechny dívky, kterým se tento chlap diagnostikovaný ženskou mezinárodní boxerskou federací jako muž dostal do cesty a zmlátil je v zápasech obrovskou silou, které prostě ženy až na výjimky nemohly konkurovat. To, co se děje na letních olympijských hrách 2024 v ženském boxu v těchto dnech, to prostě hlava nebere. Imane Kelly prostě mlátí své ženské soupeřky jako hadrové panenky a ty dokonce už proti němu odmítají boxovat. Na vině samozřejmě Mezinárodní olympijský výbor, který navzdory protestům ženské Mezinárodní boxerské federace dovolil Kellyfovi startovat na letních olympijských hrách 2024 v Paříži znovu jako žena a to navzdory jeho loňské diskvalifikaci na světovém šampionátu v Indii. Právě tam byl totiž podán oficiální protest proti Kelifovi na základě podezření, že je biologický muž. Federace proto nařídila laboratorní testy a při nich bylo zjištěno, že Imán Kelif má mužské hormony XY a neuvěřitelně vysoký objem testosteronu, takže jde nepochybně o biologického muže, který se prostě vydává za ženu a to buď ze zjištných důvodů, anebo trpí duševní genderovou poruchou identity. A to je závažné psychosomatické onemocnění, kterým trpí většina LGBT aktivistů. Dříve se porucha sexuální identity léčila elektrokonvulzní terapií a podáváním blokátorů nežádoucích hormonů. Porucha sexuální identity je snadno diagnostikovatelná a obvykle je způsobena hormonální nerovnováhou, která může vzniknout poruchou žláz s vnitřní sekrecí v těle člověka, ale rovněž i chemikáliemi v potravinách, ve vodě, a to nejen konzumovaných jedincem, ale i jeho rodiči předtím, než se jedinec narodí. Nejčastější příčinou poruchy pohlavní identity jsou vtaláty a polychlorované bifenily v pitné vodě, ale rovněž i mikroplasty, které se nachází nejen v pitné vodě, ale i v soli a potravinách zalévaných dešťovou vodou. Mikroplasty totiž nejvíce poškozují funkce žláz produkující hormony a pokud se mikroplasty dostanou do lidského plodu z matky, výsledkem je dítě s poruchou pohlavní identity. Právě proto globalisté hromadně od 90. let nahradili veškeré nápojové skleněné lahve za plastové, ze kterých se uvolňují mikroplasty nepřetržitě do potravinového řetězce. A nejen plasty. Ještě horším než mikroplast je hliník v organismu, který se do těla dostává třeba dlouhodobou konzumací nápojů z hliníkových plechovek. Hliník je totiž pro organismus prudký toxin, který rozkládá v mužském organismu tvorbu testosteronu a stimuluje naopak produkci estrogenu. Kromě toho je hliník prokázaný karcinogen. Úroveň deviací v západní společnosti je přímo úměrná znečištění potravin a vody chemikáliemi, mikroplasty a hliníkem. Největší počet lidí s deviacemi a poruchami pohlavní identity je ve velkých západních aglomeracích, nad kterými probíhá nejaktivněji program tzv. globálního stmívání, tedy zatemňování oblohy pomocí tzv. seedingu, tedy rozprašování sloučenin kovů v atmosféře s cílem odklánět infračervené a rovněž ultrafilové záření zpátky do vesmíru. Depopulace západní rasy jede na plné obrátky sloučeniny na bázi hliníku, niklu, bária a antimonu, případně jejich různých oxidů, se používají pro rozprašování nejčastěji, ale ve vzorcích setřených z povrchů na zemi po je možné vidět i vysoké objemy kobaltu a dalších těžkých kovů, které přímo nemají pro modifikaci počasí význam, ale přesto se tyto kovy ve stěrech nachází v obrovských množstvích. Tyto těžké kovy zřejmě sledují jinou agendu, zcela odlišnou od modifikace počasí. Obrovský nárůst genderových poruch ve velkých metropolích v posledních 20 letech musí mít společného jmenovatele. Prostě to celé působí jako program na tichou a plíživou depopulaci, a denormalizaci planety způsobem, kdy za 30 až 50 let se nikdo ze západní populace již nebude množit, protože to nebude schopen, ale ani ochoten kvůli genderovému přeprogramování. Všechno toto, co předvádí Mezinárodní olympijský výbor, je prostě deviatura. Mezinárodní olympijský výbor je organizace, řekl by jeden, plná úplně samých úchylů a perverzních deviantů. Posuďte sami, Modře namalovaný a skoro nahý chlap smí se s jídlem na stole připomínajícím poslední večeři páně a při zpěvu točí penisem jako vrtulí. Hned vedle malé dítě spolu s dalšími úchyly a chlapem, kterému vysí z boxerek šourek. Jak je možné, že tohle je vůbec dovoleno k vysílání naživo? V televizi se smí normálně úchylárny vysílat až po 22. hodině, ale pokud jde o zahajovací ceremoniál, tak je najednou dovoleno vysílat tyto scény v podvečer bez jakékoliv cenzury. Dokonce i malé dítě bylo zatím stolem poslední večeře, takže chlap, který se cítí jako holka a odmala se navlékal do šatíček, ale z mužského jámu zůstala síla a chuť v boxu, se prostě rozhodne pro boxování v kategorii lehké váhy žen a potom v ringu ty holky mlátí jako hadrové panenky. Tenhle svět není pro normální tenhle svět je už jenom pro úchyly. O tom v podstatě není pochyb. Ruská boxerka Azalia Amineva je opravdu kočka a při natočení videa měla v ruce skutečnou kočku. Krása sportu je nejen ve výkonech, ale i v tom, že na sportovce hezký pohled. Jenže na této šílené obskurní olympiádě je co hezkého k vidění. V řece Séně plavou exkrementy, kondomy, splašky a plavou tam krysy. A mezi tím vším plavou závodní plavci, kteří už po plavání skončili v nemocnici v Paříži. Nákaza splaškovou bakterií E. coli. Francouzský tisk napsal: Toto: přívalové deště mohou přetížit zastaralý kanalizační systém města a způsobit únik neupravených odpadních vod do řeky Sény což zvyšuje výskyt bakterií E. coli. V letech před olympijskými hrami v Paříži vynaložila Francie více než jednu miliardu dolarů na vyčištění řeky Sény, ve které se již více než stolet let nesmí koupat. Ano, stačil jeden silnější déšť během zahajovacího ceremoniálu a vyčištění Sény za jednu miliardu amerických dolarů vyšlo na zmar. Do řeky ústí mnoho kanálů pod Paříží, které byly vybudovány dávno před francouzskou revolucí v roce 1789 a mnoho těchto kanálů ústí do sény napřímo, bez jakéhokoliv přefiltrování v čističce odpadních vod. Pařížská radnice Toplý vyřešila tak, že asi stovku výpustí zazděla, tedy ty, které nejdou přes čističky. Jak se ale ukazuje, přepadová soustava kanálů funguje tak, že když začne pršet, a to jako hodně. Přepadové bariéry přetečou a splašková voda teče rovnou do sény. Plavou v ní dámské vložky, kondomy i něčí stříkačky a miliony fuseklí, což je francouzský zvyk podobně jako v USA. Ponožky jsou považovány za jednorázové hygienické potřeby, nikoli za oblečení. Takže ponožky vyhazují buď do košů nebo se splachují do záchodu jako dámské vložky proto je séna plná plavajících fuseklí, jiná země, jiný mrav. Takže sportovci plavou ve splaškách v řece, v ženském boxu boxují chlapy, na ceremoniálu se to hemží úchyláky, čestná garda vyvěsí olympijskou vlajku z hůru nohama, na stadion přijede jezdec apokalypsy ve skrytém úboru smrtky a jediná země, která je normální, dostala zákaz účasti na letních olympijských hrách 2024. Prostě rusové by tu olympiádu organizátorům a kolektivnímu západu kazili. Přijeli by pozbírat medaile, přivezli by hezké ženské, ruské geroje a lidi by jim mohli začít fandit nebo dokonce tleskat. Představte si to zděšení fialy, kdyby stadion tleskal ruským sportovcům. Rusové proto museli zůstat doma. Všichni přitom se ptají, jak bude vypadat závěrečný ceremoniál. To bude podle všeho ještě větší bizár. Otázkou teď je, jak dlouho to bude trvat, než tichá a mlčící většina pořád ještě normálních Evropanů řekne nahlas dost. A přestane tuto propagaci úchylností politikům a médium tolerovat. Kdy to přijde? A nebo mlčící většina s mlčením skočí z útesu, protože jim to globalisté řeknou, že tím sníží emise CO2 a pomohou planetě? A třeba až jim řeknou, že nemají mít děti, aby šetřili zdroje planety, tak nebudou mít potomky? Je to salámová deviatura. Krok za krokem, kousek po kousku zkouší, co ještě sneseme. Przní obraz Krista a poslední večeře. Před malým dítětem modře zmalovaný perverzák točí penisem. Chlap označující se za ženskou mlátí ženské vringu jako hadrové panenky. Kdy se ozve většina a řekne dost? To je otázka, která by nás měla opravdu začít znepokojovat. Je totiž nejvyšší čas. A já celou tu kvazi olympijskou úchylárnu doplním o ještě jeden postřeh. V normálním světě, když chlap mlátí ženskou, dostane flaster, až se mu zatmí před očima. V Paříži za to dostane medaily. Na konec dnešního monitoru jsem si nechal fieton. Jak moc je nekorektní, posuďte sami. Předem bych chtěl říci, že mi gramatika není cizí a přesto píši a vyslovuji slovo olympiáda s y po m, protože tu nadnárodní uchylárnu ani jinak nazvat nemůžu. Přiznám se, že je to poprvé za celý můj dlouhý brožovaný život, kdy mě výsledky z téhle taškařice vůbec nezajímají a neviděl jsem ani jeden přímý přenos, ba ani dokonce záznam z toho, co se v té Paříži děje, s výjimkou segmentů z úvodních ceremoniálních zvráceností. Co mě však zaujalo, a to velmi, bylo to, co jsem k tomu zaznamenal u nás. Kde si jsem si přečetl, že Český olympijský výbor poslal předžalobní výzvu mimo jiné i do hospod, které k sobě zvali své návštěvníky nebo zákazníky s tím, že mají televize a u nich budou moci hosté třeba při pivku sledovat sportovní přenosy z toho, co se děje na té údajné olympiádě v Paříži. Tu předžalobní výzvu poslal proto, že se prý jedná o zneužití olympijských symbolů a bez jeho souhlasu nesmí nikdo symboliku her využívat pro komerční účely. Zaplať, zaplať, sakra, zaplať, Inu uhlíři máš zaplacené daně na příští rok. Hlavně, že ty hospody platí výpalné televizi a k tomu ještě ose a bůh ví komu dalšímu pominuli to, o co je obere stát. Olympijské symboly prý požívají ochrany kvůli mravnímu, morálnímu a společenskému významu her, jejich zneužití pro nevyžádané obchodní záměry by mohlo znevážit jejich hodnotu jak směšné zdůvodnění při vědomí toho, co se dělo na začátku téhle fršky. Ovšem naprosto amorální je to, že ten zprivatizovaný olympijský výbor v čele s Kejvalem zakazuje používat slovo olympijský pořadatelům vědomostních soutěží, kteří klání například v oblasti matematiky, chemie, zeměpisu či cizích jazyků nazývají olympiádou. A prý dokonce ministerstvo školství podmiňuje finanční podporu pro organizátory tím, že si tuhle problematiku vyříkají s tuzemským olympijským výborem. Ovšem, jak jsem se dočetl, ten ustupovat nehodlá. Soudím, že i ti momentálně opoždění, jak by řekl klasik, ví, že vědomostní olympiády s těmi sportovními nemají vůbec nic společného. Školní olympiády, které mají tradici mnoha desítek let půjdou do kopru. Ministerstvo školství místo aby se zasadilo o likvidaci tohoto nesmyslu, který prosazuje v podstatě nějaká soukromá organizace, navíc dotovaná státem klidně řekne, ať si tu problematiku organizátoři rozumí školy vyříkají stuzemským olympijským výborem. K čemu ten stát je vůbec potřeba. Školy zaplaťte. Rodiče, přispějte, ať se nám, bafuňářům, lépe žije. Člověku se z toho chce zvracet stejně jako z toho jejich úvodního ceremoniálu. Český olympijský výbor. Člověk by soudil, že v jeho čele stojí někdo, kdo se umí přesně vyjadřovat. Takže předseda spolku Kejval by neměl říkat mravní zneužití symboliky, ale snížení zisků a komu jinému než olympijskému výboru. Z toho je zřejmé, že Olympiáda už dávno, ale opravdu dávno, není o ideálech a sportovních kláních, ale jen a pouze o penězích. Proč mi to jenom připomíná církev? Nebo neziskovky? A nebo ono ještě před nedávnem známé poplatek za užití jména Václav Havel uhrazen? Inu takto vypadá, když v čele Olympijského výboru stojí Olim Pijové. Tomu se dá čelit jediným možným způsobem. Konání takových nemravných, ryze komerčních událostí, jako je třeba tahle olympiáda, je potřeba důsledně ignorovat. Na závěr mám dotaz. Několikrát jsem ve své řeči použil slovo olympiáda či olympijský. Kam mám poslat poplatek za použití těchto slov? A klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek už úplně vše. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání za týden, v pondělí, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.